Víš, stalo to několik století tady, ne? Jasné. Jaká kniha? No tak ti tam přečti něco. Ty se podepisují. No tak se podepíš. Napiš datum nejdřív. Jakého je dneska? 29. 9. První. 3. ne? Hezký ale. Tak já vyfoť, pojď mi to. Ne, já to natočím. Vyfoť to. A pojď. Doma. Teďka jdeme tam. Jo. Pojď mi to, já si tě Ne. tam. Ne. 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 Tady, pojď sem. Ne. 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 Pojďte mi. Jdem tam. Ty se to podívat? Jo. To se skočím. Jdeme. Potom se musíme ještě vrátit. Jo. Radši ne. Proč ne, jsi kousek? Ne. Buď odvážný. Ne. Kousek. Ne. Zase. Ne. Hele, tak pojď tu má tam je to. Pojď. Natáč. Tati. No to tam je. Dobré? Jo. Ty měl být jen boty, ale. Byli. Spadlej strom, tady byl monster. Myslíš si, že to projdem? Jo? Jo, tady je díra. To by se mohlo dát. Tak tam dál určitě bude tíra, ty. A že ty nenatáčíš. Natáčím. Nemáš to zaple. Mám? Celou dobu? Jo. Už 3 minuty. Tak to vypni, nebo si tam nevleze nic víc, tam je máma paměť. Zlato. Tak něco vyvážeš. Ale vypni to.